Sakra, nikdy tady u tebe nemám signál. Můžu na tvůj notebook? Jo, je tam. Fajn, díky. Co to kurva je? Co je? Co se stalo? Co se děje? Co je? Je to tu samý porno! Co sakra, koukáš na mý soukromý věci? Jaký soukromý věci? Všechno to bylo normálně otevřený. Máš tady s tím tisíce souborů. No, měl jsem v plánu to promazat. Pane bože, a jak to máš všechno utříděný? Lízání análu zprava, lízání análu zleva. No co, občas má člověk chuť to prostřídat. Ty seš chorej. A co je tohle? Holky s pérama? Bože můj, asi jsem vážně nemocnej, potřebuji pomoc. Holky péra nemají, Johnny, jsou to kluci s kozama. Já vím, jsem rád, že jsi mi na to přišel, přál jsem si, aby na to někdo přišel. Dobře mě poslouchej, musíš se probrat, jasný? Musíš se vrátit do reality a najít si nějakou holku, protože tohle je šílenství. Dobře, hlavně už se na ty sračky nedívej, prosím. Myslím to vážně, další holku, kterou potkáš, už plavat nenecháš. Dobře, souhlasím, jo. Fajn. Tak to zničíme. Jak zničíme? Stačí to vymazat? Ne, ne, to se dá vždycky obnovit. Musíme ten noťas rozbít kladivem. Už jsi spokojený? Ne, ty obvody by šly pořád ještě opravit. Musíme to pohřbít na dno přístavu. A to je v podstatě celý.